Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, přátelé. Dnes máme 25. června 2021. Já vás vítám u zpráv. Nejdříve si dáme úvodník, respektive malý úvodník, a poté se podíváme na velmi zajímavou záležitost ohledně Pirátů a ta bude právě navazovat na druhou část úvodníku. Po skončení přejdeme na zprávy od Boženy Whitingerové a nakonec se podíváme na protiproud. Včerejší tragická událost s tornádem na Hodonínsku mi připomněla situaci, která se stala před 24 roky právě v červnu 1997, rovněž na Moravě. Tenkrát v Troubkách, jednalo se o povodně. Sledovali jsme tu událost ze zahraničí, s úzkostí v duši. Cítili jsme s lidmi, kteří prožívali kritické dny svých životů a doufali ve sklidnění situace. Celý národ se vzepjal k pomoci a všichni se snažili přispět k nápravě následků. Nebylo to naposledy. Následovaly další povodně, jak na Moravě, tak i v Čechách, včetně tisícileté vody v Praze. A máme to tady zase. Tornádo nevídaných rozměrů během několika minut zničilo životy a majetky lidí a firem. Lidé přišli doslova o střechy nad hlavou. Bilance zatím 5 mrtvých a stovky zraněných. Tisíce zoufalých lidí bez naděje na rychlé řešení životní situace. Na druhé straně pomoc bližních a sounáležitost, pomoc i z Rakouska a Slovenska, vytvoření krizového štábu a sbírka pro postižené. Opravdu se snaží pomáhat všichni, kdo mohou. A teď cituji slova mých známých. Scháníme plachty na přikrytí toho, co je možné ještě zachránit. Tolik jejich slova, těch, kterých se situace bytostně dotkla. A následovala nabídka ubytování maminky s několika denním miminkem. A ještě další obavy, aby nedorazilo znovu tornádo, neboť skutečně dramatická obloha nevěstila nic dobrého. Následky včerejší apokalypsy na Hodonínsku jsou katastrofální. Napadená lokalita vypadá jako po náletu. O solidaritě v SPD svědčí i akční přístup vedení v čele s Tomiem Okamurou. Poslanci během jednoho dopoledne vybrali mezi sebou téměř 200 tisíc korun, které poslali do krizového štábu. O pomoci postižené oblasti budeme informovat i o možnosti, jak pomoci. Tolik k aktuální situaci, jak na Hodonínsku, tak i v Čechách, kde rovněž řádilo tornádo. A teď se podíváme na druhou část úvodníku. Tentokrát je skutečně u nás v Kocourkově. Co můžeme čekat od koalice Piráti a STAN? Nic normálního a pozitivního to nebude. Jejich chování a náznaky budí rozpaky a obavy. Podíváme se, co také od nich konkrétně čekat můžeme. Přečteme si jejich názor na svobodu projevu a myšlení, který je jako skopírovaný z 50. let minulého století. Nic nového pod sluncem. Historie se opakuje. O to víc je to tristní, když systém, který Piráti a spol. Kritizují, si berou jako svůj vzor v těch nejzrůdnějších rovinách. A to jsou svobody slova, myšlení a práva na majetek. Opět nás čeká. Se soudruhy Piráti a STAN na věčné časy a nikdy jinak. Historie se opakuje. Přichází nová mladá a jedině správná pravda. Starého bylo již dost. Tito noví bolševici se cítí být arbitry pravdy. Oni budou určovat, jak máme myslet a vnímat správně dějiny. O pohledu vpřed mluvit nelze, neboť budoucnost se nehodí. Tepat se bude minulost a současnost. Kdo nejde s námi, jde proti nám. Už jen chybí
kupředu levá, zpátkyni krok. Na závěr mám dotaz, kde bude vojín Kotas, aneb chytrá válka s dezinformátory. A teď přečtu z tisku Pirátů a STAN. Chytrá válka s dezinformátory. Pravda zatím bohužel nevítězí. Dezinformátoři tahají za nos čtvrtinu z nás. Pojďme pravdě pomoci na světlo, edukativně i právně. Takhle to dál nejde. Dezinformování je taktika šmejdů 21. století. Cíleně mísí pravdu s konspiracemi, šíří chaos a nenávist, ohrožují svobodu, ústavní pořádek a mezinárodní závazky České republiky. Dezinformace zasáhly alespoň jednou v životě více než polovinu Čechů. V čem je problém? Pojem dezinformace znamená záměrně nepravdivou informaci, tvořenou a šířenou s cílem ovlivnit rozhodování nebo názory těch, kteří je přijímají. Efektivní dezinformační kampaně jsou postaveny kolem věrohodného jádra a využívají stávající předsudky, rozdíly a rozpory ve společnosti. Jedna dezinformace nezmění názor mnoha lidí, ale dlouhodobý tlak a přesycení dezinformacemi dokáže přinést efekt v celé společnosti. Cílem dezinformací není vnucení jedné pravdy či přesvědčení o nějakém tématu. Jejich cílem je vytvoření dojmu, že pravda neexistuje a nelze důvěřovat ničemu a nikomu. To má dopad na důvěru lidí v demokratické instituce a naše demokratické hodnoty jako takové. Dezinformace mohou vyústit i v naprosté odtržení od reality, jako v případě prvního českého teroristy Jaromíra Paldy. Příkladem dlouhodobého dopadu podrývání důvěry v instituce může být také koronavirus. 43% Čechů věří, že počet případů nakažení je nižší, než jim vláda říká. 36% se domnívá, že je COVID-19 falešný, aby manipuloval obyvateli, a 19% uvěřilo dezinformacím, že je vakcína nástrojem k implantaci nanočipů a kontrole osob. Ohroženy jsou naše svoboda, společnost, ústavní pořádek a strategické pojmy České republiky. Je vytvářena zlá nálada ve společnosti, nenávist mezi sociálními skupinami, dochází k relativizaci pravdy a spravedlnosti. Soudruzi, republiku si rozvracet nedáme. Naše vize. Chceme vzdělanou a informovanou společnost, která se ubrání dezinformacím. Občané budou umět dezinformaci rozeznat a dezinformátoři budou reálně právně odpovědní. Jak to chceme udělat? Po konzultaci s orgány činnými v trestním řízení připravíme záměr na legislativu i novelizaci existujících zákonů tak, abychom zvýšili vymahatelnost práva v online prostředí. Budeme vycházet ze zahraničních zkušeností. Inspirujeme se například Kanadou, v některých ohledech Estonskem a do jisté míry i Tajvanem. Cílem je připravit vyvážený zákon, který zaručí svobodu slova i odpovědnost. Dále vytvoříme podmínky pro kvalitní a důvěryhodnou práci institucí rozkrývajících dezinformace. Podporujeme čestné a poctivé soupeření politických stran. Oběti dezinformací musí mít možnost rychlé a nezávisle posuzované nápravy. Vytvoříme volební kodex o nešíření dezinformací. Pomocí grantů podpoříme nezávislé, kompetentní a transparentní organizace, které se věnují ověřování faktů a výroků. Naši europoslanci připraví podklady pro návrh legislativy Evropské komise. Agenda boje proti dezinformacím se stane jednou z našich priorit během českého předsednictví v Radě EU v roce 2022. Naši europoslanci budou hlídat, aby Digital Service Act, evropská směrnice upravující online služby,
přispěla k efektivní ochraně před dezinformacemi a umožnila členským státům aplikovat přísnější opatření v souladu s jejich potřebami ochrany demokracie při zachování svobody slova. Budeme prosazovat povinnost sociálních sítí, poskytovat součinnost orgánům činným v trestním řízení při potírání organizované skupiny dezinformátorů. Provozovatelé sociálních sítí také budou muset u příspěvků porušujících zákon, například poplašné zprávy, uvádět ověřené informace. Zavedeme pravidla pro transparentnější fungování větších zpravodajských médií, uvedení vydavatele, majitelů, významných sponzorů a finančních výkazů. Tak, kolik na to chtějí Piráti a STAN času? 4 roky. Velice by je potřebovali k tomu, aby totálně zlikvidovali normálně fungující společnost. Vážení posluchači, pamatujte si, co nám připravují tito výtečníci a pojďme jim to spočítat ve volbách. V další části se budeme opět věnovat Pirátům, neboť Piráti v Praze chtějí parkovací zóny rezidentům dvojnásobně zdražit. Podle šéfa pražského zastupitelského klubu Pirátů Viktora Mahryka by se měla roční cena za rezidenční parkování v městských zónách zdvojnásobit. Reagoval tak na čtvrtečním zastupitelstvu na interpelaci občana, který si stěžoval na výši ceny jízdného v MHD oproti ceně parkování pro rezidenty. Mahryk mu dal za pravdu a mluvil o parkovacím socialismu. Problém je, že Praha podle mého názoru v současné době velmi dotuje parkování. Ceny, které platí lidé za parkování, jsou hluboko pod cenou nákladů, řekl poté Novinkám. To má potom spoustu nedostatků, například se nedá pořádně zaparkovat na silnicích a město kanibalizuje parkovací domy, doplnil Mahryk. Z těchto důvodů by zdražení podle Mahryka mělo být předmětem další debaty. Kdyby záleželo na něm, zvýšil by dosud poloviční cenu za parkování ve vymezené oblasti na cenu za parkování v celé městské části. Tu by zase dál zvýšil tak, aby odpovídala kuponu za MHD, který ročně vyjde pro dospělého na 3650 korun. Takže řekněme, že třeba na dvojnásobek, uvedl s tím, že jde o cenu za jednu nádrž paliva. Ceny za parkování pro rezidenty se v Praze liší podle městských částí. Dražší jsou v centru, levnější na periferiích hlavního města. Například občan Prahy 9 si tak může vybrat, zda si zakoupí oprávnění pro parkování v celé městské části za 1200 Kč ročně nebo jen v jedné z oblastí, kde rezident bydlí, například v Libni či Vysočanech, což vyjde na 600 Kč. Tak to jsme přiblížili jenom způsob, jakým uvažují Piráti a jedná se o parkování, tedy o parkovné. A co se bude týkat nájmu z bytů, to bude také velmi zajímavé. Takže dneska o Pirátech je to všechno. Čeká na nás výběr ze svodky od Boženy Whitingerové. Svodka je ze čtvrtka 24.6.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. Německá kancléřka Angela Merkel chce pozvat Putina na summit EU. Iniciativu kancléřky podpořil i prezident Francie Emmanuel Macron, píší Financial Times. Ukrajina uzavřela hraniční přechod na hranici s Krymem. Příslušnou informaci zveřejnil podivný úřad, který se honosí názvem. Zastoupení ukrajinského prezidenta v autonomní republice Krym. Zelenský, štěstěna nám vrátila, co nám dlužila. Prezident Ukrajiny neskrývá svou radost z postupu Ukrajiny do dalších kol evropského šampionátu a vyzývá své krajany, aby očekávali nová vítězství.
Konec jedné epochy. Německý automobilový gigant ukončuje výrobu benzinových aut. Nevěřím v sílu zákazů, věřím v úspěch nových technologií a inovací, prohlásil šéf koncernu. Ukrajincům rozdají brožury s radami pro případ války s Ruskem. Brožuru je možné snadno a rychle přečíst v okamžiku bezprostředního ohrožení, vychvalují svou příručku její autoři. Červená linie byla už dávno překročena. Co se děje v Donbasu? Není přece možné držet tisíce ruských lidí v zákopech a přitom z nich dělat fackovací panáky, říká reportér VGTRK Andrej Ruděnko. Brigáda nových ozbrojenců, která nedávno dorazila na Donbas, hned z počátku utrpěla ztráty. Vyplývá to z kompletní zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Ve věku 96 let zemřel legendární ruský hlasatel Viktor Balašov, který oznámil Gagarinův let do kosmu. Jak jsme mohli my, potomci vítězů, něco takového připustit, což pak je nemožnost svobodně zajít do restaurace srovnatelná s pobytem v ghetu, s tábory smrti a jámami Babího jaru? Zjevně narážel na to, že se chystá drsná segregace očkovaných a neočkovaných s brutálním omezením mnoha práv osob, které očkování odmítnou. Přesto odmítl srovnání se segregací židovského obyvatelstva v evropských zemích s omezením práv neočkovaných. Akutní hladomor už zasáhl 4 země – Etiopii, Madagaskar, Jižní Sudán a Jemen. Na hranici hladomoru se nachází dalších 43 zemí. Mezi příčinami byly uvedeny lokální války, změny klimatu, hospodářská krize, ztráta hodnoty měny a prudký růst cen potravin. Armáda ozbrojenců z Turecka, nepřítel, uskutečnil tajné rozhovory v Sýrii. Erdogan se rozhodl zapojit radikální skupiny do rámce své loutkové takzvané syrské národní armády. Je nutný rychlý skok vpřed. Tyto reformy pohřbí suverenitu Ruska. Symbolem vztahu některých vládních kruhů k reformám vzdělávání je prezident Sberbanky German Greff. Prosazuje návyky místo znalostí, popírá potřebnost matematických škol jako přežitek minulosti, chce změnit celý systém, který podle něj jen rve do dětí obrovské množství naprosto nepotřebných znalostí. Nezískal on náhodou své současné postavení mimo jiné i díky vzdělání, které se mu dostalo v tomto kritizovaném systému? Krůček od války vojáci NATO doslova vtrhli na území Ruska. NATO pokračuje v přípravách na válku s Ruskem a první provokace už proběhly. Donbas mě překvapil, slavná pianistka z USA se rozpovídala o Luganské a Doněcké republice, ale také o Ukrajině. V rozhovoru s Valentinou Lisicou o Donbasu došlo i na téma vlivu propagandy na vědomí mládeže. To oni obhájili naši budoucnost v nejhorší válce světové historie a bojích s vraždícím nepřítelem. Nejen pro ruské mladé čtenáře bude zajímavé a užitečné seznámit se s tím, jaký byl příspěvek sovětských občanů k velkému vítězství. Zahraniční letectvo bylo zaznamenáno v okolí probíhajících cvičení ruské flotily v Tichém oceánu. Rusko se infiltrovalo do jižního křídla NATO, děsí se státní departmán. Washington si myslí, že to poškozuje americké národní zájmy. Chyba, náhoda nebo zlý úmysl, v každém případě je ve světě nyní nejvyšší riziko použití jaderných zbraní, informovala o tom zástupkyně generálního tajemníka OSN. Indickému kmenu koronaviru předpovídají velkou budoucnost. Za pár měsíců půjde kolem 90% nových nákaz na vrub kmene Delta.
Švédský velvyslanec si dělal legraci z postupu Ukrajiny do playoff Euro 2020. Ukrajina poprvé v historii postoupila do osmifinále, ale jen díky vítězství Švédů nad Poláky a Španělska nad Slováky. Ve skutečnosti ale rozhodl menší brankový rozdíl v součtovém skóre ve srovnání se Slovenskem. Boj s třetí vlnou koronaviru se v Rusku stává prioritou. Ve štábu vysvětlili, při jaké úrovni protilátek je možné se nechat očkovat. Něco se asi stane. V Kyjevě vyjádřili znepokojení a hrozí se špatného znamení pro Ukrajinu. Tím špatným znamením jsou strategické rozhovory mezi USA a Ruskem. Takto britské plovoucí lejno už potopte. Američtí čtenáři se vysmáli incidentu s britským torpédoborcem. Zvláštní na tom je, že prakticky všichni tak nějak automaticky uznali Krym za ruský. FSB zadržela obyvatele Krymu za špionáž ve prospěch Ukrajiny. Užíval k tomu anténní zařízení a radiostanici. Nikolaj Patrušev informoval o tom, co navždy změní mapu světa. Učinil několik významných prohlášení na moskevské konferenci o mezinárodní bezpečnosti. Summit NATO předvedl bezprecedentní protiruský náboj. Neexistuje tudíž alternativa k posilování obrany schopnosti Ruska. Neonacisté na Ukrajině fakticky diktují vládnoucí moci svou vůli a podnikají výpady do sousedních zemí. Jsou jasné znaky toho, že nebezpečné patogeny jsou využívány s vojensko-politickými cíly. Jsme svědky znovu zrození biologických zbraní. Místa vzniku nebezpečných onemocnění se obdivuhodně kryjí s rozmístěním zahraničních biolaboratoří konkrétních zemí. Změna klimatu může překreslit politickou mapu světa a vyvolat nebývalou globální krizi. V roce 2020 bylo zaregistrováno přes 120 000 kybernetických útoků na kritickou infrastrukturu Ruska a většina z nich vycházela z území USA, Německa a Nizozemska. Bývalý slovenský premiér Jan Čarnogurský označil Rusko za oporu míru a mezinárodního práva. Britové ukázali, jak ruská plavidla a letadla v úzovkách útočila na torpédoborec Defender, který záměrně narušil ruské výsostné vody. Záběry byly pořízeny z paluby britského torpédoborce. Koronavirus v Rusku. Růst počtu nových nákaz překročil psychologickou hranici. 3 dny po sobě umírá na koronavirus přes 500 osob. Tento stav však odpovídá pouhým 15-16% stavu v České republice na vrcholu epidemie. Rusko zavede cla na export kovu. Připomeňme, že nedávno vicepremiér Belousov prohlásil, že ruští metalurgové připravili stát zhruba o 100 miliard rublů. Ruský rekreační region Krasnodarský kraj zavádí povinné certifikáty o očkování proti COVID-19. V nejbližší době bude ještě možné si vystačit s negativním testem, ale to nepotrvá dlouho. Kremlu zhodnotili incident s britským torpédoborcem v ruských vodách. Kreml označil událost za vědomou a připravenou provokaci. Ukrajinská armáda udeřila ze vzduchu, zahynul bojovník armády Doněcké republiky. Ukrajinští ozbrojenci opět hrubě porušili dohody o zastavení palby v Donbasu. Evropská unie uvalila nové ekonomické sankce proti Bělorusku. Nová omezení byla vyjmenována v prohlášení Rady Evropské unie. Zahájení palby ruskými plavidly kapitán britského torpédoborce Defender popřel tvrzení britského ministerstva obrany. Británie si myslí, že torpédoborec Defender byl pravděpodobným cílem ruských vojáků, i kdyby se nacházel mimo teritoriální vody.
neuznáváme anexy. Johnson vysvětlil, proč považuje průnik britského torpédoborce za zákonný. Stalo se to zcela správně. Jen jsme hájili právo lodní dopravy zvolit nejkratší cestu, naparuje se britský premiér. Angela Merkelová. Evropská unie potřebuje přímý dialog s Ruskem, musíme hledat přímý kontakt s Ruskem a ruským prezidentem, zdůraznila německá kancléřka. Ohrožuje národní bezpečnost Ukrajiny, SBU zakázala vstup do země ruskému popovému idolu Filipu Kirkorovovi. Skutečným důvodem je, že zpěvák podporuje příslušnost Krymu k Rusku. Můžeme přistoupit k bombardování. Ruské ministerstvo zahraničí pohrozilo západním v uvozovkách kolegům. Samozřejmě můžeme vyzývat k rozumu, požadovat dodržování mezinárodního práva. Ale když to nepomůže, můžeme začít bombardovat. Nepřítel hustou palbou zaútočil na vesnice i města Doněcké republiky a dostal odpověď, vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Doněcké republice. Obrovská aféra s kryptoměnou. Bratři podnikatelé zmizeli z bitcoiny za miliardy dolarů. Jde o jednu z největších afér s kryptoměnou v historii. A evropští partneři jim to také žerou, jak je v šoku je svými prohlášeními. Celá zpráva ukrajinské delegace vyvolává jedinou otázku, proč to Ukrajina dělá. Ukrajinská zpráva o jednáních absolutně neodpovídá tomu, co se tam dělo. Prý se projednávaly jakési inspekce MAAE na teritoriu Republik Donbasu. Kdo a kde něco takového prováděl? Vedení země by o něčem takovém přece muselo vědět. Celá věc vypadá, jako kdyby zpráva byla napsána ještě před samotným jednáním na základě čísi fantazie a nebyla pak uvedena do souladu se skutečností. Putin jednal s Erdoganem o Karabachu a Sýrii. Vladimír Putin se zmínil i o svých dojmech nedávného setkání s americkým prezidentem v Ženevě. Nepřítel chystá v Sýrii odvetu, ruská armáda objevila a postupně likviduje tajné základny teroristů. Nejvyšší velení ruské vojenské námořní flotily obvinilo posádku britského torpédoborce, který opustil ruské teritoriální vody až po použití zbraní z ruské strany. To není neprofesionalita, nýbrž vyprovokovaná akce. Nedaleko Petrohradu havaroval vrtulník Mi-8, zahynuli 3 osoby. FSB zveřejnila záběry z palby na britský torpédoborec. Kirkorov komentoval zařazení svého jména na černou listinu Ukrajiny, prohlásil, že je na to hrdý, poznamenal, že je dost divné národního umělce Ukrajiny zařadit na seznam nepřátel země. Zelenský promluvil o totálním rozkolu s Donbasem. Pokud nebude fungovat ani jedna z variant urovnání v Donbasu, pak bude předložena do referenda otázka totálního přerušení jakýchkoliv styků s Donbasem. USA pořádají skutečný hon na Rusy v zahraničí. Ruské ministerstvo zahraničí vystoupilo s varováním, americké tajné služby unášejí a zavírají Rusy. Po zavedení nových omezení se na Kubáni spustila lavina rušení zájezdů. Bude to vyžadovat intervenci na té nejvyšší úrovni, řekla šéfka Asociace cestovních kanceláří Ruska. Že by o teplování vztahů Evropské unie začaly mluvit o summitu s Putinem. Iniciativa se bude projednávat na summitu zemí Evropské unie. Tolik poslední zpráva ze svodky od Boženy Weitingerové, která čerpá ze zdroje Ruskaja Vesna, a my se přesuneme a půjdeme si zaplavat do protiproudu. Protiproud uvedl dne 25.6.2021 článek s názvem Útok na poslední baštu, unijní hnojomet a výhrůžky Maďarsku. Jak se zachová Babiš? Václav Klaus inspiruje. V
Evropské unii je dnes špatně všechno. V Budapešti se bojuje za Prahu i za celý svět státníkův projev. Vydržte, premiére Orbáne. Autor článku Michal Semín komentuje boj Viktora Orbána za zachování tradičních hodnot v Evropě a s obavami čeká, zda maďarský prezident tento šílený tlak ustojí. Velký reset, měnící lidskou společnost k nepoznání, nezačal covidem. Probíhá již pěknou řádku let a Fauciho virus je pouze akceleroval. Klaus Schwab, který termín velký reset splodil, ve svých projevech a knihách otevřeně hovoří o tom, k jakému cíli má tato globální perestrojka směřovat. Transhumanismu. Sen vytvořit nového člověka, v tomto případě jakéhosi kyborka, je odvěkou touhou všech společenských utopií. Všem je pak společná vzpoura proti lidské přirozenosti, již se chce pýchou opilý revolucionář zbavit. Má to být on, kdo narýsuje hranice lidství a určí, komu jsou výsady s ním spojené, přisouzeny a komu již ne. Podtitulek: Podlý útok. Právě v tomto kontextu je třeba vnímat útok strážců nových evropských hodnot na maďarského premiéra Viktora Orbána kvůli přijetí antipedofilního zákona zakazujícího přímou propagaci homosexuality a jiných sexuálních deviací ve školní výuce. Jediný opravdu autentický konzervativec na čele eurounijního státu hájí zákon poukazem na to, že hodnotový rámec sexuální výchově nemají poskytovat učitelé, ale rodiče. Odvěká pravda, podobně jako tvrzení, že 2 + 2 = 4, se však pomalu, ale jistě stává trestným činem. Okamžitě se dala do pohybu mašinérie připomínající atmosféru totalitních režimů. Dopisy rozhořčených pracovních kolektivů, mediální hnojomet a vyhrožování kázeňskými tresty, v závorce předsedkyně Evropské komise von der Leyenová hovoří o ostudě a nizozemský premiér Mark Rutte vyhrožoval, že Maďarsko dostane na kolena zlůn z přátelených zemí, včetně jejich vlád. Ta česká, stejně jako polská či slovenská, se ke kritice Maďarska prozatím nepřipojila. U Poláků, pokud je v čele státu právo a spravedlnost, to samozřejmě nikdy nehrozilo. Ale premiér Babiš se Bruselu podvolil již několikrát, že si Orbán jeho podporou jistý být nemůže. Nejtvrdší antiorbánovská agitka však přišla ze samotného středu čtvrté říše. Angela Merkelová dle hlášení německých zpravodajů nepodala Orbánovi při jednání summitu EU ruku, což zase není tak neobvyklé, když se eurověrchuška alespoň před kamerami zdraví covidistickým ťukáním loktů. A mnichovský fotbalový stadion se před příjezdem maďarského fotbalového mužstva se souhlasem křesťanského sociála Zédra začal halit do duhy. A i když politicky korektní nasvícení Allianz Areny UEFA nakonec zatrhla, Maďaři jen stěží někdy zapomenou na bučení a pískot německých ovčanů při hraní maďarské hymny. Podtitulek: Všechno špatně. Viktor Orbán přitom nikdy žádným germanofobem nebyl, naopak. Považuje se za politického učně Helmuta Kohla a s jeho nástupkyní dlouhá léta uměl vycházet po dobrém. K patrnému zlomu došlo až po nuceném odchodu Orbánovy strany Fidesz z křesťansko-demokratického bloku v Evropském parlamentu. I ten rozvázal Orbánovi ruce, či spíše jazyk, jak o tom svědčí jeho poslední úchvatný veřejný projev v Budapešti, přednesený u příležitosti 30. výročí odchodu sovětských vojsk, kdyby se podobná traktace konala u nás.
Všechny projevy by se nesly ve válečném protiruském tónu, přirovnávajícího Putinovo Rusko k Brežněvovskému Sovětskému svazu. Orbán, protože nemá, proč by bojoval staré války, raději svou pozornost upřel k jinému svazu, evropskému. Přinesl do debaty o reformě EU 7 tézí, z nichž ani jedna není současnému eurobiru pochuti. Při pochvalné citaci Václava Klause odmítl koncept evropského národa nahrazující původní identitu evropských národů. Hovořil o demokratickém deficitu a nemožnosti uchovat demokratický režim v Evropské unii, bude-li se i nadále centralizovat, navrhl vypustit termín v uvozovkách stále se prohlubující unie z primárních smluv EU, přičemž kritizoval sklon evropských elit popírat křesťanský charakter naší kultury a civilizace a hodnotu přirozené rodiny založené na manželství muže a ženy. Obvinil je i z napojení na mocný neziskový sektor, organizovaný a placený Georgem Serešem, využívaný jako nástroj politického boje a nelegitimního dobývání moci a sloužící k neustálému kádrování vybraných členských států z nedostatečného zachování evropských hodnot. Navrhl radikální změnu fungování unijních institucí, včetně přeměny Evropského parlamentu na sbor složený ze zástupců národních parlamentů, hájících nikoli unijní, ale národní zájmy. Potitulek jde o vše. Suma sumárum, Orbán nepřišel s vizí reformy EU, ale s její faktickou demontáží. Mark Rutte to ví a proto již raději otevírá debatu o tom, jak dřív, než ten europapiňák vybuchne, uvolnit páru rozlukou s Budapeští. Bude to ještě velký boj nervů a vůbec není jisté, že to Orbán ustojí. Přistoupí na některé změny v legislativě, jako to po nátlaku Bruselu učinil u zákona o neziskových organizacích či médiích? Pokud ne, pak se veškerá pozornost obou táborů zaměří k maďarským parlamentním volbám, které se mají konat v roce 2022. Orbán patrně opět zvítězí. Europáčci však udělají maximum možného, aby se Maďarsko, tento patrně jediný skutečný trn v unijním boku, podvolilo. Je v našem nejbytostnějším zájmu, aby se tak nestalo. Budapešti se však nebojuje jen za Prahu, v sázce je mnohem víc. Svět, kde se rodí děti mámě a tátovi, kde národ není sprosté slovo a kde svoboda zastávat tradiční hodnoty není zločin. Potitulek projev premiéra Orbána o budoucnosti Evropské unie. Projev je z 19.6.2021. Debata, která v Evropské unii začala v květnu, a tedy i můj projev, se týká budoucnosti Evropské unie, nikoli Evropy. Norsko, Švýcarsko, Velká Británie, jistě celý Balkán, Bělorusko jistě a také Rusko, až po pohoří Ural, jsou také součástí Evropy. I část Turecka zasahuje do geografického prostoru, který nazýváme Evropa. Evropa je kulturní formace, která je fantastická, úžasná, dechberoucí a nenapodobitelná. Dědictví tří hor, tří kopců, které se navzájem pojaly, Vinaréva, která pocházela z větví Akropole, Kapitolia a Golgoty, naroubovala jeden do druhého. Víno se vyrábí na mnoha místech po celém světě a byly také učiněny pokusy zavést evropskou kulturu na mnoha místech po celém světě, ale nikdy se nemohou přiblížit chutí a kráse originálu bez ohledu na to, kolikrát se sami napíjí strnulosti. V životě Evropy se střídala lepší a horší období, ale Evropa je věčná a tak je tomu i dnes, když brnění ostatních může zářit jasněji. Dnes se však nezúčastňujeme zasedání Akademie umění, kde soutěžíme ve chválení slávy našeho kontinentu, ale politické události a musíme myslet
na budoucnost Evropské unie, ne na Evropu. Dámy a pánové, na základě průzkumu Frankfurter Allgemeine Zeitung, který uvádí, že v červnu 2021 pouze 45% Němců uvedlo, že mohou svobodně vyjádřit svůj názor, zatímco 44% sdílí názor opačný. Podle respondentů se mohou snadno spálit, pokud uvedou, co si skutečně myslí o islámu, vlastenectví nebo lásce k zemi. Václav Klaus, nejjasnější maják mezi bývalými politickými vůdci v Evropě dnes, říká, že člověk, rodina a národ jsou vystaveni útokům najednou a že tyto útoky ohrožují budoucnost Evropy. Místopředseda Evropského parlamentu Barley říká, že by Maďarsko a Polsko měli mít hlad. Jeden z místopředsedů komise říká o členském státě EU, o nás, že jsme nemocná demokracie. Co se to stalo s naší Evropskou unií? Dámy a pánové, v roce 2008 představovala Evropská unie 25% světového HDP, zatímco v roce 2019 bylo toto procento pouze 18. V roce 2008 představovala Evropská unie 22% světové přidané hodnoty výroby. V roce 2019 to bylo jen 15%. V roce 2001 bylo 14 z 50 největších světových společností evropskými, dnes pouze 7. Mezi 10 největšími finančními centry na světě neexistuje v Evropské unii jediné místo. Před 30 lety podala Evropská unie 7x více oznámení o patentech než Čína, zatímco dnes Čína podá 14x více než Evropská unie. Za posledních 25 let ve světě bylo založeno 20 společností, jejichž hodnota přesahuje 100 miliard dolarů, 9 amerických, 8 čínských, není mezi nimi žádná evropská společnost. Co se to stalo s naší unií? Za posledních 30 let Spojené státy zvýšily své vojenské výdaje o více než 30%. Čína zvýšila svůj vojenský rozpočet 9x, což znamená o 900%. Dnes je EU tam, kde byla před 30 lety. Dnes jsou mezi 10 zeměmi s nejvyššími vojenskými výdaji pouze 2 země z Evropské unie. Co se to stalo s Evropskou unií? Dámy a pánové, pouze čtvrtina občanů Evropské unie věří, že příští generace bude mít lepší život než ty dnešní. 57% Francouzů, 53% Belgičanů a 44% Němců věří, že příští francouzská, belgická a německá generace bude mít horší život než ta dnešní. Kam zmizel evropský sen? Co se to stalo s naší Evropskou unií? Podle studie Bertelsmannova institutu z roku 2016 má jednotný trh za následek nadměrné příjmy členských států. Je pravda, že to není stejné pro všechny. Na obyvatele překročení 1046 eur u Němců, překročení 1074 eur u Francouzů, překročení 408 eur u Maďarů, překročení 382 eur u Poláků, což znamená, že místo konvergence pozorujeme divergenci. Podle studie CEP, jiného německého institutu z roku 2017, pouze Německo a Nizozemsko získaly a nadále získávají ze zavedení eura. Všechny ostatní státy v eurozóně utrpěly velké ztráty. Co se to stalo s naší Evropskou unií? Dámy a pánové, dnes je Den maďarské svobody. Bylo to před 30 lety, co jsme vyhráli studenou válku. Prezident Reagan změnil poměr sil, zahájil rozhodující bitvu studené války. Polská solidarita dokázala s odvahou odvozenou od polského papeže, že Sověti již nemají sílu nasadit jediné prostředky, které udržují socialistický tábor pohromadě. Armádu a násilí. Rok 1956 už byl minulostí a o 7 let později s odvahou
přicházející z Polska, se národy střední Evropy všichni z nás postavili vedle Polska a vyhráli poslední bitvu studené války v letech 1989 až 1990. Byli jsme tam, víme, že svoboda nám nezaklepala jen na dveře, bojovali jsme za ní. Komunismus se nejen nezhroutil, ale svrhli jsme ho. Berlínská zeď nespadla sama od sebe, srazili jsme ji. Sověti nás sami od sebe neopustili, vytlačili jsme je. Svrhli jsme, srazili jsme, vytlačili jsme a bojovali jsme za to statečně bez krveprolití, s odvahou a mazaností. Dnes jsme stejní jako tehdy, poslední přeživší bojovníci za svobodu v Evropě. Historie Evropy se nezměnila sama od sebe, my jsme ji změnili. Víme, že nyní, když se Evropská unie dostala do potíží, sama neopraví své cesty, nezmění se a nepřepne na správnou cestu. Musíme napravit její způsoby, musíme to změnit a přivést ho zpět na správnou cestu, cestu, která byla kdysi úspěšná. Dámy a pánové, dnes Evropská unie opět potřebuje náš druh bojovníků za svobodu. Dnes definujeme teze. Teze, s nimiž maďarská vláda přispívá k celoevropské debatě o budoucnosti Evropy a na které, jak doufáme, naváže podobná pozice maďarského parlamentu. Naše první teze spočívá v tom, že rychle míříme k empírové Evropské unii. Místo Evropy národů se v Bruselu staví evropský superstát, na který nikdo nikomu nedal mandát. Neexistuje žádný evropský lid, existují pouze národy jednotlivých států a bez politického lidu je nemožné vybudovat demokracii. Budování bruselské říše proto nutně povede k deficitu demokracie. Chtěli bychom něco úplně jiného. Chceme demokracii, jejíž základ tvoří evropské národy. Neměli bychom se bát to vyslovit nahlas. My demokraté stojící na národní úrovni jsme proti stavitelům říše, kteří jsou ve skutečnosti odpůrci demokracie. Naše druhá téze spočívá v tom, že Brusel se dnes řídí těmi, kteří integraci nevidí jako prostředek, ale jako cíl, cíl sám o sobě. Proto chtějí potlačit všechny národní zájmy a tradiční evropské hodnoty. Právní systém a instituce EU tuto snahu spíše podporují, než ji brání. Proto naši političtí oponenti vynakládají veškeré úsilí na oslabení přirozených společenství, která tvoří samotný základ evropské kultury. Národ, regiony, křesťanské a židovské církve, rodiny jsou dnes na kříži. Proto maďarská vláda říká, že výraz stále hlubší unie by měl být ze smluv o EU vypuštěn při první možné příležitosti. Naše třetí teze spočívá v tom, že Brusel předal značnou část své moci externím subjektům, předal je sítím organizovaným a ovládaným mimo Evropu, zejména Sérešovým sítím a demokratům USA za nimi. Tak se to stává. Jako první krok byla komise přesunuta z politicky nestranného postavení strážce smluv a byla přeměřena na politický orgán. Začalo to ne tajně, ale veřejným oznámením předsedy Junckera. Jen abych to zmínil v závorkách, proto Britové a Maďaři nepodpořili volbu pana Junckera za předsedu komise, a to nakonec také vedlo k Brexitu. Druhým krokem bylo, že se komise přeměnila na politický orgán, který se rozhodl připravit takzvané zprávy o právním státu o členských státech EU. Tyto zprávy o jednotlivých zemích však nejsou sestavovány na základě stanovisek, dokumentů nebo faktických prohlášení členských států. Tato práce je zadávána nevládním organizacím, falešným organizacím občanské společnosti, působícím v členských státech, které jsou ve skutečnosti politickými organizacemi a které téměř bez výjimky patří do sítě George Sereše na celém kontinentu, což sami nepopírají. Třetí krok, demokraticky zvolené vlády členských států jsou hodnoceny na základě jejich údajů a názorů a dokonce chtějí potrestat ty, kdo jim nejsou pochuti. Jde o zneužití pravomoci, kterou členské státy přenesly na komisi.
Naší čtvrtou tezí je, že bez společného hospodářského úspěchu se Evropská unie rozpadne. Princip EU je založen na jednoduchém předpokladu, že členské státy mohou společně dosáhnout lepších výsledků než jeden vedle druhého. Pokud se ukáže, že jeden po druhém jsme nebo můžeme být ekonomicky úspěšnější, je to konec Evropské unie. Proto my, kteří jsme zastánci Evropské unie, musíme podporovat pouze politiku zaměřenou výhradně na společný hospodářský úspěch. Místo toho dnes Brusel bojuje sám za sebe, svými vlastními členskými státy přednáší, vyhrožuje, nutí a trestá nás, což znamená, že zneužívá svou moc a tím si dělá nepořádek. Naší pátou tézí je, že příští desetiletí bude obdobím nebezpečných výzev, masová migrace, epidemie a pandemie. Právě v této nebezpečné éře musíme vytvořit bezpečnost a být úspěšní ve světové ekonomice. Obnova unijní demokracie je podmínkou úspěchu. V zájmu ochrany národní a ústavní identity členských států proto musí být za účasti ústavních soudů členských států vytvořen nový orgán. Naše šestá teze spočívá v tom, že Evropský parlament se ukázal být slepou uličkou, pokud jde o evropskou demokracii, představuje pouze své vlastní strategické, ideologické a institucionální zájmy, spíše než přidává, odebírá sílu Evropské unie. V tomto ohledu musíme významně posílit úlohu vnitrostátních parlamentů. Vnitrostátní zákonodárné sbory by měly vysílat zástupce do Evropského parlamentu na základě modelu parlamentního shromáždění Rady Evropy. Vnitrostátní parlamenty by navíc měly mít právo zastavit legislativní proces EU, pokud se domnívají, že porušuje vnitrostátní pravomoci, což znamená, že by měl být zaveden postup červené karty. Naše sedmá téze, Srbsko musí být přijato. EU má o členství Srbska vážnější zájem než samotné Srbsko. Tato skutečnost musí být přijata. Dámy a pánové, historie nám nyní nese příležitost na stříbrném podnose. Tato debata začala. Konečně můžeme hovořit otevřeně o problémech, o všem, co považujeme za škodlivé a co znepokojuje občany členských států. Pódium bylo také postaveno pro nás. Doufám, že je to to, čemu věřím. Stačí nabrat dostatek intelektuální odvahy a můžeme ji využít ve svůj prospěch. Dostali jsme šanci zastavit, aby se Evropská unie změnila. V Sovětský svaz a Brusel v Moskvu známe skutečný rozsah ohrožení, protože jsme svobodní pouze 30 let. Vždy jsme byli evropskými bojovníky za svobodu. Bojovali jsme za svobodu, zatímco naši západní přátelé ji zdědili. Jaký to rozdíl? Měli bychom mít dostatek intelektuální a politické odvahy připustit, že doba se změnila. Před 30 lety jsme věřili, že Evropa je naší budoucností, ale dnes již vidíme, že naopak my jsme budoucností Evropy. Mějme odvahu být demokraty a bojovníky za svobodu také v Bruselu, protože to je jediný způsob, který může vést k nové evropské renesanci. Pán nad námi všemi, Maďarsko na prvním místě, tak do toho. Maďarsko, do toho Maďaři. Tolik celý projev Viktora Orbána a také to je závěr dnešních bleskových zpráv. Vážení a milí posluchači, loučíme se s vámi ze studia Kladno. Soňa Zikmundová a Martin Dukát, přejeme vám příjemně prožitý víkend a brzy naslyšenou.